Můj kamarád mi před týdnem napsal, že už to nechce být. V našem věku jsem nevěděla, co mu mám říct. Měla jsem strach a nevěděla, jak mu pomoci. A tak jsem se snažila s ním povídat. Poslední večer, když jsem s ním mluvila, jsem si myslela, že to zvládne. Jenomže ten večer jsem si s ním volala naposledy. Byl součástí mého dětství. Byl to můj brácha. Bolí to, cítím se tu být sama. Cítím, že jsem mu měla pomoct. Dneska odpoledne mi přišla MP3, sluchátka a srdíčko, kde bylo napsáno Filip. Ze začátku jsem nechtěla, ale nakonec jsem se rozhodla, že nikomu nic neřeknu a pustím si ji sama. Třeba se dozvíme pravdu. Tady Filip Hynek. V klidu si udělej čas. Je to poslední nahrávka a naposledy, co můj hlas uslyšíš. Existuje jenom tato nahrávka. Zbytek jsem vymazal. Je jenom pro tebe. Až to celé doposlechneš, tak to klidně dej učitelům, svým rodičům nebo na policii. Ale prvé to chci říct tobě. Chci ti říct o svém životě, teda hlavně, proč jsem ho ukončil. Začalo to už před 4 lety, když mi poprvé táta řekl, dneska do školy nemusíš. Jelikož mi bylo 11, bral jsem to, že je to něco skvělého. Nemusím do školy. Řekl mi jenom, musíš roznést tyhle dopisy. Vzal jsem kolo a všechny je rozvezl. Měl jsem to za pár minut a potom jsem měl celý den pro sebe. Hrál jsem hry, bylo to skvělý. Jenomže potom to bylo furt dokola. Do školy už jsem skoro nechodil, chybělo mi to. Už jsem nevěděl, jak tátovi říct, že nechci. Když jsem odmlouval, tak mě mlátil a stejně jsem druhý den musel dopisy roznášet. Občas mě pouštěl do školy, aby se neřeklo. A taky mě pouštěl za tebou, abys něco netušila. Ty nebo tvoje rodina. Nejspíš jsem to hrál správně. Jenomže když to pokračovalo takhle 3 roky a mě bylo 14, chtěl jsem už žít normální život. Řekl jsem mu, že už nechci. Šíleně se naštval. Ten večer rozbil všechny skleničky. Byl taky strašně opilý. Já jsem se strašně bál. Nemohl jsem se nikomu svěřit. Babička má Alzheimer a mamka utekla. Když jsem byl ještě miminko, táta byl de facto jediný, který o mě měl aspoň trochu zájem. Teď už vím, že nebyl opravdový. Musím se ale vrátit k tomu večeru. Ten večer se už domů nevrátil. Strašně jsem se bál, co se mu mohlo stát. Nikdo nic nevěděl. Šel jsem za dědou, byl jediný, komu jsem mohl věřit. Řekl mi, že se o mě postará. Řekl mi, že můj otec je alkoholik a že tu noc zemřel na předávkování pervitinem. V ten moment se mi život navždy změnil. Děda mi řekl, že nemám nikomu říkat, co mi dělal, že už mi nikdo neublíží. Nechtěl jsem, ale musel jsem ho poslechnout. Dlouho jsem si to nosil sebou. Nemohl jsem spát, měl jsem noční můry. Děda mi říkal, že v těch dopisech, které jsem nosil, byly drogy. Nechtěl prý, aby ho někdo viděl a tak tam posílal mě. Všechno se zdálo, že bude v pořádku. Začal jsem chodit do školy, ale člověk si to nese. Děda mi hodně pomohl. Dal mi nějaké prášky, které mi zpočátku ulevily. Jenomže poslední měsíce už nepomáhaly ani ty prášky. Začala mě strašně zlobit hlava. Začal jsem mít šílený posttraumatický šok, nebo jak se to jmenuje, to říkal děda. Nedokázal jsem se tvářit, že je všechno v pohodě. Snažil jsem se před tebou, protože jsi pro mě byla jediný člověk, kterýho jsem měl rád. I přesto všechno jsem věděl, že už nechci žít tady. Musím jít zase jinam. Mám tě rád, Sáro. Navždy budeš pro mě jediná a nejlepší kamarádka. Jednou se znovu sejdeme.